co si budem lhát, jízda na tomhle drakovi byla snem snad každýho z nás, ne? Já jsem s pražskýma službama udělal pár kampaní, doufám, že jste je mimo jiné viděli. A oni mi na oplátku slíbili, že mi ten dětský sen splní. A tak protože jsou Vánoce, tak by to možná chtělo trošku vánoční atmosféry. Co? Může být. Jedem! Veselý Vánoce! Ahoj! Tohle jsem si od malička přál. Stojí to za to. Ale Maria, dobrý den. Slečna koukala. Slečna asi ještě neviděla hezkýho populáře. Jedem, šefe, ale. Tak šťastný a veselý. Nazdar. Ahoj. Ahoj. Tak jo, tady moje cesta končí. Já jsem si svůj dětský sen splnil. Skončil jsem na poměrně příhodném vánočním místě. Děkujeme, že jste s pražskýma službama tenhle rok byli. Šťastný a krásný svátky a vidíme se v tom dalším roce. Čau. Hodíš mě domů ještě? Už ne, jo. Tak nic. Nehodíte mě domů, holky?